Věř, slyšíš mě dobře? Věř Bohu, že může nadpřirozeně jednat ve tvém životě, aby věci, které spravuješ, byly nadpřirozeně požehnané. Řeknu vám jeden příklad za mnohé z našeho sboru. A to je příklad, když jsme koupili tuhle budovu. My jsme koupili tuhle budovu, byli jsme taková nadšená parta lidí, kteří koupili tuhle budovu a řekli, haleluja, Bůh je dobrý. A teď jsme vlastně zjistili, že když jsme koupili tu budovu, že nemáme peníze na to opravit. My jsme sice měli budovu, což je fakt, ale neměli jsme peníze na to, abychom to opravili. Ale byli lidé v tomhle sboru, kteří řekli, ale pojďme začít s opravou. Pojďme začít opravovat. A byl tady Zdenek, který teď chodí do Valašského Meziříčí, protože on tam bydlí, a on říká, dobré, já se postarám o finance, já budu střežit finance, abychom nepřestřelili, a pojďme. A začali jsme investovat. A já si pamatuju, že když jsme měli první shromáždění tady v tomhle sboru, na tomhle místě, já si pamatuju, jak po shromáždění Zdenek za mnou přišel a říká, poslouchej, v jedné věci já ji nechápu. My jsme měli 800 000 a my jsme zainvestovali 1 300 000, já nevím jak. Já mám doklady na to, že jsme zaplatili 1 300 000, ale my jsme měli 800 000.